Škola vítězí, Hlavá škola Douděrová s výborcovou. A jste na poprvé pořádku. Vynikající star Homola. Homola v bílém dresu za ní vede. Takže vidí, jaké kůže je kvěděho dráze. A vyčete Stíkora. A ten se stíne. Takže Homola, Stíkora a Stíkora. Aby nevěděl, aby vydržel. Plní kopáč! A třetí místo obsadil Štěpán Rilik, svůj kolem je Sparta Klašin, 13.94. Thank you.
Zdeníma Viktorem v námořě primátora Vážení Prady. Tak,
vám budí. Prosím, velmi vyrovnaný průběh. Dostává Svobodová. Svobodová v čele a odhraní to velký soubor. Takže Svobodová, Fiedlerová, poslední překážka. Je to asi Svobodová. Ano, ta Svobodová uhájela skečně. Výborný stát podání Hromoly, který byl to útoku velmi rychle, pětřelé, ale už to tam stíhá Výkora. Takže velmi vyrovnaný průběh. Hromola Výkora došela, Hromola těžně středu, ale je to nepatrný náskok. Opět parádní souboj. Nakonec. Dobře. Dlouhý dres Marka Bakalára okamžitě dočela ledu mého výsledníka. Thank you.
Předposlední bod vyhlášení